Někdy je možné dostat velký zvuk z malého aparátu. Mnoho lidí nedá ve studiu dopustit na malá lampová komba. Třeba solo Jimmyho Page ve Starway to Heaven je nahráno na malý supro. Jestli bude nahrávka skvělá nebo na vyhození, určí hlavně kvalita bubnů, timing hráče a také, jak nástroj nasnímáte. Nechte vokál projít přes distortion. Získáte tak snadno a rychle super zvuk. Dejte zesilovač s reproduktorem do sklepa a mikrofon od něj nechte 8 metrů daleko. Rozezněte virbl externím kompresorem. Ratio nastavte na nekonečno ku 1 a threshold skoro na minimum. Až docílíte krátkého bouchavého zvuku, zvolna ho přimíchejte k původnímu virblu. Získáte tak opravdu tvrdý zvuk. Navíc, když dáte mikrofon 7 cm od nástavce Luxu, získáte skvělý zvuk Boeingu. Zapomeňte na dokonalost a přijměte umělecké stvárnění. Za rok už si nevšimnete chyb, ale zcela jistě si všimnete, že je výkon bez života.